Součástí vzpomínkových akcí byly také koncerty, výstavy, trhy nebo třeba ohňostroj. Každý návštěvník si tedy mohl vybrat z programu to, co ho nejvíce zajímalo. Hudba zněla na Velkém náměstí, ale například také úklid z Perova divadla. Bez ohňostroje by nebyly vzpomínkové akce úplné, a tak ještě před setměním dostáváme informaci o tom, jak bude ohňostroj vypadat. Hradečané udějí velké množství bomb, je tady, jestli dobře počítám, asi 350 bomb v různých kalibrech, myslím si, že je docela pěkný i zajímavý nový efekty. A opět se vracíme po letech zpátky na Bílou věž, což je vlastně dominanta celého ohňostroje a myslím si, že to je to vlastní gro toho ohňostroje, protože tam se dají dát krásný, zajímavý efekty. A tohle už je jeho reálná podoba.